srandu. Strašný. Prověřuješ inteligenci našeho národa. Je to tak. Je to správně. I ta inteligence tam úplně není právě. Hele, co kdyby si tady pokropil toho panduláka? To bych hrozně rád. Ahoj, tady Honzánko. A Martin Sobotka. YouTubeři střílejí 10. díl, ale my jsme se rozhodli, že to přejmenujeme na Influenceři střílejí, protože my si chceme zvětšit ten rozsah na lidi, kteří můžou být u nás v našem pořadu. A tady v Solenicích máme docela štěstí, protože tady je vysoká koncentrace jako známých osobností. Tak si zkusíme někoho odchytnout. Ty mě běžel, hele, co to je? Zále? Hele, hejtry. Hej, hej, Borče, Čau, co je? Já mám trénink, zrovna běhám, chlapi. Střílel jsi někde ze zbraní? Ne, v životě. Zaškolíme ho asi, ne? Jo, asi to, zkusíš si to dneska. Hele, tak jako můžu, no. Tady už jsem měl stejně posledních asi 500 metrů, no tak to, tak už to ukončím. Jinak prosím vás, tam jste hejtrys, ten jediný člověk, který mě dokáže na internetu rozesmát, prostě. Tak to jsem rád, to si cením. Ty jsi nikdy nestřílel ze zbraní? Ne, vůbec. Ani jsem jako zbraní nikdy nedržel v ruce, se přiznám, vůbec. V životě. Absolutně o tom jako vím úplný prd. Tak já si tě zeptám, taková ostrá zbraň, co z toho vychází? No. Tak za A jsou to plastové kuličky. No. Za B z toho vychází lentilky. Ano. A za C je to jenom taková optická iluze. To vím, tohle dokonce jsme se jakoby učili ve škole. Je to C, je to optická iluze, ono z toho jakoby nic reálně nevychází. Je to správně, jo? Že jsem ready vlastně. Jdeme na střelnici, ty jsi úplně fascinovaný. No tak já mám prostě tady už vestu, já jsem připravený, že jo? Takže jako aby mě někdo nesundal. A já jsem chtěl jenom divákům zmínit, že na mým Hero Hero probíhá právě soutěž. Když se tam zapojíte, samozřejmě musíte být to součástí komunity na Hero Hero, když se zapojíte, tak můžete vyhrát den na střelnici tady se mnou a s Martinem a stát se tak součástí jednoho dílu, který bude speciálně o vás. Nabijete na Hero Hero dole v popisku, zapojte se, je to soutěž za 200 odběratelů, který ještě nemám. A to se vyplatí. Je to krásný, teda jsem z toho úplně vykulený, musím říct, teda jsem v životě nic takového neviděl. Já se právě ptal, jestli jsou to jako fakt real zbraně. Všechno jsou, no, real. Samozřejmě, jak jsi správně zodpověděl, tak z toho opravdu nic nevychází. No, ale i tak tě poprosíme, aby si s těma zbraněma správně manipuloval a nemířil na nikoho. On, sice je to iluze, ale i tak, kdyby náhodou... Taková lentilka může vylítnout třeba. Může jasně. A máme třeba i celý zátku, jde třeba s těma většíma hlavněma, to je vlastně lízátková, to střílí vlastně ty kulatý čupa-čups. Jo, jasně. A tohle jsou ty perle, jaký je víceméně. Jo, takový jako menší prostě. Menší, jo. Záleží podle chutí. No některý ty zbraně, jsem říkal právě, že mi to připomíná trošku z nějakých počítačových her. Vím, že nějaká takováhle podobná zbraň, jako G36 nebo něco takovýho, nebo existuje něco takovýho? Existuje. A nějaká M416 nebo něco takovýho? Ty, já si žustý, ale tam má přesně tak. Jo, já právě hraju nějaký střílečky, takže právě některý ty zbraně mi to fakt úplně jako teďkon evokuje. Je to strašně zajímavý to vlastně vidět teďkon naživo. Já ti jenom teda zopakuju rychle na kameru, máme pravidla soutěže takový, že vybere si 3 zbraně, které jsou soutěžní, 2 krátké, 1 dlouhou a plus nějakou bonusovou zbraň, cokoliv se mu tady bude líbit, ať to střílí lentilky, lízátka, je to jedno, čupa čups. A tohle je to auk, tohle? Je to auk, no. To je auk, jo? Aha. Víš to, já to znám? Pojď se pojď na ty krátký a kus teda po něčem sáhnout, co by se ti líbilo. Tohle se mi třeba líbí, osobně. Jo. Tak pojďme po ní šáhnout rovnou. A je dobrá. Jo, to půjde. Ale barvně sladěná sedu, to je pár. Přesně, jo. Můžeš tě mrknout třeba tady takhle vedle, jo? Počkej, tady ten můžu taky. Samozřejmě, úplně cokoliv, nebo tamhle máš zbraně, ale tamhle steak si tenkrát vybíral tu růžovou, jo? Aha. Porozlíbí jo, se, je to tady víc. Pokochej se. I tahle je docela zajímavá, to je to. Ale já bych to s tlumičem strašně, mně se strašně líbí, když to má tlumiček, to dělá vlastně takový nejmenší zvuk. Jako ten výstupní, ty bude dělat samozřejmě malá rážková pistola, ta pěnová sedmička. To je fakt jako malá ráže, víš, že ona sama o sobě i bez toho tlumiče je to takový jenom. Teďka ta dlouhá. Ten auk je pěkný, ale tyhle, ta M-ka se mi jako líbí hodně. Tohle je pěkné, okay. To se mi taky líbí. Že jo. Aha. Ta je hezká, ta vypadá moc pěkně. A mně se líbí, když to má právě tady ten zaměřovač. Jasně, právě jako to je kolimátor, že? No. Každopádně my potřebujeme soutěžní bez kolimátoru. Takže tady tu vybrá jako bonusovku. OK. A nebo něco tady třeba jako něco z tohohle ještě? Co, kdybychom dělali Štorpiona Evo? Tak který? Tohle to je právě podobný tý, jak jsi říkal, tý G36 mi přijde. A ty budeš třeba střílet přes vlastně mušku A, dioptr. Tady to dopadne. Škara se mi líbí, tady to takhle nahoře. Tu MP5. Že to má nějaký taky silný tlumič. To je MP5. Ale je to MP5. To taky znám. Je vyráběná vlastně v licenci MKE. A výborný tlumič, budeš překvapený. Jo, tak tu bych teda zkusil ještě, jestli bych mohl.
na prvním místě je pořád umístěný Tary, ten má myslím 76 bodů, na posledním místě je Fizi s 50 bodama. Jo, tak snad nebudu poslední. Takže se trefí do toho černého, ne? Do toho černého. Třetí si čák. Dobrý. Je tam. Natáhni závěr a pozor. Nabito. Jo? A jsme v černé. Jo? Taky černá. Jo. A my dáme zásobník tady těma se tomu pánku. Má prázdno. Máme to složit, jo? Jdeme si to zapsat. V prvním kole si můžeš vystřídat 30 budů. Ale díky naší matematice máš šanci, budeš mít i víc. Je to tak, protože my se hodně často pletem. Jo, jo, jo. Diváci, že to máme zase blbý matematice. To je úplně idioti. Já se nepamatuju, vlastně díky, jsme to správně sečetli, viď? No, jako bylo jich hodně málo. Víš, tak potom nějaký budík přihodíte. Tady se to podívat, jo? Ale, dobrý. Ale kamarád, dobrý, jo. Vypadá to super. Není špatný, ty vole, to jsou dobrý. Takže máme dvě osmičky 8 a 9. 8 a 9, ona když je tržená. Jo, tak se počítá už na to vyšší, jo? Počítá se. Ty vado, hezky. No ano, je to 25. Takže za A, 22. Za B, 97. Za C, 106. Je to C-čko. Je to C-čko. Ano, správně. 25-30, to je hodně dobrý, jako. Takže když budeš pokračovat, máš velkou šanci. Těž se. Veš druhé. Hlavně se živíš streamováním, že jo? Přesně tak. Kde děláš takový kvízy, prověřuješ inteligenci našeho národa. Je to tak. No, přesně. Je to správně. To bylo přesně. I ta inteligence tam úplně není právě, no, bohužel. Není tam, ale... prosím tě, a to mě řekni, to je všechno jako reálný. Je to všechno reálný. Jo. To vlastně na tom streamu je to live, živě. Samozřejmě, když je to potom sestříhaný na TikToku, tak lidi si třeba myslí právě, že to je jako fake. Některý ty videa, že to je domluvený, ale nic není. Mě to ani nebavilo. Mě by to nebavilo, to by nebyla prostě sranda, jo, kdyby jsem si s někým jako domluvil, ale dělej ze sebe debila. Jo, to by prostě nebylo ono. Takže můžeme si tady dát prostřih třeba na to, co natáčíš, jo? Jasně, může tam hodit takhle kousíček, aby lidi viděli. Jakou nejvyšší rychlostí dokázal kdy vůbec Usain Bolt běžet? Jo. A typu to, ale nevím, neznám ho. Tak buď je to za A 361 km za hodinu, nebo je to za B 293, a nebo je to 222 km za hodinu. Tak tam je Bčko. No, je to správně, no. Je to Bčko, ano, ano. Je to opravdu 293 km za hodinu běžel nejrychlejc. Dokonce dělali to, že on vlastně běžel tady tu trať vlastně běžel v Japonsku, kde jezdí ty rychlovlaky, ty Shinkanseny. A on ho normálně předběh. On si normálně běžel závod s tím Shinkansenem a normálně běželi vedle sebe třeba asi 40 km. On ještě jako zrychlil Usain Bolt a předběhnul ho. Tehdy to bylo strašně v televizi a tohle se to vysílali všude. Nemyslíš, že ty lidi to třeba občas hrajou s tebou, víš, jakože hrávají, ale ty co to hrávají, tak ty já potom už jako přeskakuju, už to mě nebaví. Já to poznám. Já třeba kolikrát jim prostě řeknu, že už ty kvízy mám teď udělaný trošku jinak, že prostě tam opravdu je jedna ta správná odpověď, jo. Aha. Ale ona tam pořád není. Tohle to střelivo je oblíbený u takových těch rekreačních střelců, mm-hmm. Protože tady to vyjde třeba ne na 2,5 koruny. Udělá ti ten pocit z toho, že jsi vystřelil a je to levnější. Jo, chápu. Dám jako dolů? Já jsem tak výborná by to. Tohle se mi líbí, teda tohle je fakt dobrý. Tak hitman. Tak jsme bílí. Je ta bílá, takže chceme trošku doleva a nahoru. Ale to je v černém, nevidím kde. Jo, je to v černém. Opět s černým, ale nevidím kde. Taky. Zásobník jim dejme, prsmarám. Jako je tam jedna bílá, takže jsem trošku zklamanej, ale... 7, 9, 6, 6, 5, jo? Je tržená, tak dobrý. Bude objektivní. Takže máme 9... Máme 22. Dobrý, tak to je o 3 body míň, to není tak strašný, to beru. To jsem docela furt spokojený. Ukážu ti střelu, jak to zní jako... Na zvuk, bez sluchátka. Jako i s těma sluchátkama, to bylo hrozný předtím. Takže máme tady první odvážlivce v naší sérii. Jsem se brýle na oči, odrazu zpátky. Jaž srandu, je strašný, mě úplně píská v uší. To člověk mu se dokáže představit jako takhle, kdo to fakt jako nikdy jako neslyšel naživo. Ještě můžeme ukázat to, tady se postupně vystřídává celá rodina od Martina, kteří natáčejí videa. Jo? Tak, bramiň to mě klidně lehce, můžeš se napít malinko vejš a v tom kolečku, v tom předním, by si měl vidět tu mušku. Tady ten čuplík, jo. Uprostřed toho kolečka a na konci vidíš tu desítku, kterou máš velkou trafičku. Jo, oni jdou takhle cik-cak, koukám, aha. Zvrám pravý ruky, zarámu, sem. Je to lepší sem dát, jako tady takhle taky můžeš narovat, ale bude takový. Já jsem to chtěl dávat. Ale jako měl šanci poměrně, už se jako blíže, už tak, aby to. A, tak paráda.
Tak, ale bohužel jsme teda teďka v bílý, no. Hmm. To mě trošičku zamrzelo. To jo, no. Ty pane, zase úplně. Jseš v té bílý, no, takže zkus mířit uprav trošičku si, vej. Uprav si opravdu pozici tý muště v tom dioptru. To jsem pokazil, no. A tak jako kdybych byl aspoň někde tak jako v půlce, že žebříčku, tak budu spokojenej. Na první místo jsem se stejně necítil. Že máme teda 2x6, což je 12 a jednou 9, takže nějakých 21. Takže jsem šel dolů, no. 25, 22, 21. Dáme 68. Jágr. 68. Jarde Jágr. Jarde Jágr. Na to, že jsem to držel poprvé v ruce, tak jako jsem docela jako v pohodě. Beru to, beru to. Hanzi, fakt jestli dívá Jarde Jágr na to. Má no, výzvu tady. Tady, hnedka. To je pravda, no. Si koukáš, tak vidíš, jsem nastřílel přesně tvoje číslo. Ze 68 bodama seš na čtvrtý místě. Čtvrtý místo? Dobrý. To jsem jako, já jsem jako nadmíru spokojený. Na prázdniny to úspěch. Jo, jo, ale fakt jsem to držel úplně dneska poprvé v ruce, takže na čtvrtý místo jako jsem mega spokojený, to je dobrý. A jsi připravený ještě na tu bodovou stavbu? To bude, samý desítky. To bude. Hele, co kdyby si tady pokropil toho panduláka třeba? Hele, klidně může, není problém. To bych hrozně rád. Máš takový jako choutky prostě. Jakože teďko, jo, v tuhle chvíli jako jinak normálně nemám, ale teď bych ho trošku jako rád. Jako, pošlo, je tam nějaká asociace nějaká. Ano, ano, trošku prostě tam jako je ta agrese. Máme tam našeho kamaráda, vidíte ho, tak k tomu se budeme snažit sundat čepičku a pak uvidíme, co to udělá s rodníkem. Dopeku jednu. A ještě dopřil to chvíli. A teď se tak. Aha. Tak, dneska se nabíj, pojď. Vem to obráceně. Jo, sakra, mám blbě. Výborně, máš nabito určitě. A kosíme ho. Můžeš pálit. Dobrý. Tak zásobník ven. Hezký. Tak to máme. Pěkně zmasakrovaná, no. Jak jsi to užil? Ty jo, bylo to super, fakt mě to bavilo. Ty jo, musím říct, že mám k tomu respekt, jako fakt velký respekt. Normálně, jak to dělá opravdu, tyjo. Ty zvuky různý, ty rány a... Je to silný, je to cítit fakt, když jako vystřelím, tak je to fakt jako... Je to síla, je to fakt jako, není to prostě jak dětská količkovka, no, když jsem mýval, jako malý dítě. A děkuji moc krát za pozvání, bylo to super, bylo to skvělý. To je všechno, buďte dobří, prosím vás.